Bude lekačka. Já se, jo, vlastně krčím se mezerníkem, to je takový nezvyk. Na, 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 na. Jako byla, no. Byla lekačka, byla. Koukujem na Family Curse. Mělo by se jednat o mystický horor z první osoby, s děsivou atmosférou. Zajímá nás nějaká rodina Krusů a budeme zjišťovat jejich strašlivá tajemství. Výborně. Klasika. Drazí přátelé, hrajete demo verzi Family Curse hry. Tohle je jenom malá část z backstory. Aha, a ukáže nám jako gameplay. V plné verzi se budeme moct dozvědět celý příběh od začátku až do konce a uvidíme spoustu děsivého a nečekaného mimo jiné. Takže budeme trošku mimo kontext asi. Želovička. Berem svíčku? Nechceš držet aspoň rovně. Dobře. Kladba rodiny? Máme tady nějaký divný symboly na to. Jako my jsme přišli do baráku vymítat, nebo proč jsme tady, ano? Když mi zase nějaká ženská bečí do telefonu, to je za trest. Jsme se toho moc nedozvěděli. Tak se jdem podívat. Ten barák je mi strašně povědomý, ale oni prostě mají podobný ty baráky. No, že povědomý. Tak to jsme hráli tak minimálně dvě hororovky z tohohle baráku, ale tady ho aspoň solidně zasvinili. A napsali tady ty divné věci na stěny a tak. Aha, kód. Kód neznám. Tady budeme muset asi donést medvídka. Dobře. Nějaké rodinné portréty, každý vypadá úplně jinak. Tady to bude chtít nějaký páčidlo nebo něco. Tak, co je v kuchyni? Můžu rožínat? Nemůžu. Já jsem šla ven? Já jsem nechtěla jít ven. Tak se kouknem na dvorek. Třeba to objevíme něco. Hele, pojistka. Mi chybí jedna. Pak bude moc drožnout asi. Dobře, takže pojistku budeme zhánět. Čtyřmístný kód a dřevěnýho medvídka. Zatím. Pak trojmístné slovo. Jo, takže rovnou od F, od Ačka do F, jo. Co by tam mohlo být takovýho? Zkusme otec. Ne. Tak, bed, taky nic. Co postel? Co když je to end? Jo, end tam vlastně být nemůže, tak nic. Tak. Oko vlastně taky ne. Ucho? Ucho tam taky nemůžu dát. Tak nic. Tak na to někde budeme muset přijít. Asi má rád bolest? Tady nic není. Aha, nemám klíč, předpokládám. A tady je... Kutululu, něco. Dobrý, tady nic nenajdem, jdem pryč. Takže trojmístný slovo, čtyřmístný číselný kód, nějaký klíč, medvěda, pojistku, jo, super. Víc nás zahlťte těmito informacemi. Tak, co tady máme? Já nic nemůžu otevřít. Jídelna.
Je to mrtvola, kdo to udělal? Pane bože. No jako mrtvola jo, ale taková hodně jako fuj. To nemá ani lepku, ty mozeček, aha, jo, super. No mně je zlé. OK. Je tady něco, není. A jak to, že tato lampa teda svítí, když ty pojistky... No, to je jedno. Asi se moc ptám. Kouknem do patra. Svíčku mám, že bych radši... No, nebudu to zkoušet. Nebudu to zkoušet chodit po bytě. Se svíčko. A, výborně. Jsme zváni na party. Akorát ten zvuk jde odtud. A ten gramofon je tady. Party zrušená. Jsem někoho nasrala teď určitě. Ty jo, takový zakrvácený hadry všude. Tady nic není. To je divné. Fakt nic, jo, jediná věc. Pustit už to nemůžu. A možná jsme tím něco spustili, že jsme to vypli. Wow. Paní, nezabouchávej ty dveře. To asi neotevřu. Asi. K čemu došlo? Aha. Tady taková cela. A čo toto je? Barney Edward Adams. Jo, takže to budou ty tři písmenka. B, E, A. A je to u tý, je to u toho, toho, no. B, E, A, tam půjdem zadat na tu zahradu. Haló? Paní? Jdu na zahradu, jo? Čau. Jo. Tak asi nejdu na zahradu. Paní? Mapu? Nemám mapu. Dobře. Čo jsme si šláhli? Koruna? Nešeptej mi do úšek, děkuju. Bude lékačka? Baf. Ne, bude požár, dobře. Wow. Tohle mě teda bohužel neděsí, protože ten pohyb byl... Ten pohyb byl stále moc plynulý, jo. Kdyby byl takový víc sekavý, tak to dělá větší efekt. ASMR, no. Dobře, a co teď? Oh shit. OK. To je zajímavý. Holka je celá žhavá z breakdanceu. To má... Já dobře. Já to věděla, že budu... Dobrý, já myslím prvně, že budu na druhé straně těch mříží. Dobrý, tak ne, nejsme. Ježišmarja, no tak to, jo počkej, to je takovejhle puzzle, aha. To mě tohle tak nesnáším. Já tohle neumím. Nemám buňky na to, kámo. Pěkně, no. Nice. Co jo, medvídka získáváme, nice. Ber medvídka. Takže máme medvídka a máme trojmístný kód venku, jo? Tak prvně jdu ven. Co to udělá? Krčando.
nemůžu skrčit? Nemůžu. To jak to chceš vzít? Jo, sit mezerníkem. Vato. Aha. Kdo toto nabindoval? Tak, jdem na tu zahradu, jenom nevím tyhle dveře, že to byly. A teď si představ, že by ten medvídek byl bagnutý a nešel vzít. No a tak jako vůbec bych se ničemu nedivila. To je tady velmi pravděpodobné, že taková situace může nastat. Tak. Ne? Tak jak to? Jo, musím zmáčknout, aha. Je blbý, no, ten plamen, že nedrží nějakou fyziku nebo něco, že prostě tím směrem, jak držím svíčku. Crouch je v plné verzi hry. Jo. Jo, to drží na stěně, nebo? Ne, to visí, dobrý. Já si říkám, jak to drží. Ty zahradnické nůžky bych si hned vzala, ty sebou. Tak, co tady máme? Oh. Cukru! Super, takže tam nějaký ty prkna. Nějaký ty prkna tam vyřeším. A mám klíček od něčeho. Nemám inventář nějaký? To tam vlastně taky asi nebylo, že? Nebylo, tak budu muset zjistit za pochodu, od čeho je ten klíček. Jo, tady ty prkna zkusíme tou sekerou. To asi nic. Co kdy bylo zamčeného ještě? Toto ništ. Toto taky ništ. Tady jsme ani nebyli ještě. Aha. Dobře. Dobrý den. V pořádku. Tak, máme tady nějaký záznam, jako zdravotnický. Lily Kraus. 12 let, nestabilizovaná, takže pacientka, vysoká horečka, migrující bolest, procházející jako tělem různě migrující, nějaký zvracení a bolesti hlavy. Je možné, že se jedná o autoimunitní nemoc, ale ještě ne, prostě jakoby se to tak neustálilo, aby to šlo diagnostikovat s jistotou. Léčba lehce zastavila symptomy, nebo spíš zmírnila, bych řekla. A pacientka byla propuštěna s nějakým jako zlepšením. A bude se o to starat rodinný doktor. Zavolej Johnovi ve 2. Ne, dík. Nikomu volat nebudu. Tak, co tady máme? Zase krvavý hadry, jo. Knížku. Na to, že ten report držíš dole hlavou, tak nemáš problém ho čítat. Vidíš, jsem se ani nevšimla. To bude nějaký skrytý talent. Ten mozeček je velmi, velmi sympatický. No nic. Malé. Děti. Jsou nejméně zakrvácený děti. Nepřijde vám to nefér? Pardon. Ale tady jsme nebyli v koupelně asi. Tak, co to tu má? Ne! Pojistku. To je hodná paní. La la la. La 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 la. Di di di. Jo. Tak jdem dát pojistku ven. Tady asi nemá cenu jakoby zkoušet vždycky najít víc věcí,
se tím jako někde zbytečně zapínkám a ano, to asi budem stejně muset dělat po pořadě všechno. Škoda, že ta hra je tak tichá. No, ona je tichá přesně tady z toho důvodu, no. Jakože tam nic nehraje. Jo, je to takový úplně pidí podkres, skoro nejde slyšet. Tak, já tam hodím tu pojistku. A teď můžu všude rožínat, nebo jak to funguje? Ne, ono mi tady asi svítí automaticky. Můžu vůbec zmáčknout vypínač? Ne. Tak teď prostě projdu jakože místa, jestli se mi někde něco... Aha. Nezměnilo. 4672. A teď mi řekni, mě asi zajímá doba, že? Jako od nejmladšího po nejstarší to dáme, nebo jak to bude? Tenhle to byl 1785 až 1850. 7426 zkusím zadat do těch dvě. Jo, to je hned naproti, no to je trapárna. Aha, já to musím aj tím klíčem prvně. Aha, tak 7426 zkusím, jo. Tak to nebylo ono. Tak zkusíme, není to jednička, to bude sedmička, ne? Zkusíme od nejstaršího po nejmladší, nebo nás třeba zajímá počet vole let, kolik se dožili, ale to snad ne. Jo, máte čísla k tomu radši. Takže 4. Je to sedmička, ne? Podle vás tamto. Prostě když tam není čárka, tak to pro mě není sedmička. Já bych to vzala tou sekerou, přesně. Dobře, tak teď nevím, tak jestli to dát od nejmenších let po největší, nebo... Tak zkusím. Takže tenhle byl 30 let. Sedmička byla 65 let. Čtyřka byla 80. Jo, ne, počkej, teď 75, pak 80. Takže 2. A 4. Aha, takže jo. Takže podle toho, jak dlouho asi žili teda. Gaučat. Diktafon. Doktor říkal, že léčba nepomáhá. Lily se s každým dnem zhoršovala. Nevím, kdo nám pomůže. Vyzkoušeli jsme jako všechny možnosti tradiční medicíny, ale nikam to nevedlo. Dneska naše sousedka paní Dawson donesla nějaké bylinky nebo nějaký bylinný čaj a dala nám ho pro Lily. Okamžitě se cítila líp. Nevím, co to je, ale opravdu to funguje. Paní nebo slečna, paní. Dosnova se v našem městě objevila před 6 měsíci. Vůbec jsme se dobře neznali. A dokonce jsme nepostřehli, že bydlí hned vedle. Potom, co se o té naší situaci dozvěděla, tak řekla, že nám může pomoci. Dneska je Lily zase hůř. Ten bylinný čaj už nepomáhá. Paní Dawson říká, že má určitě něco, co by nám rozhodně mělo pomoct. A přivedla tady nějakou dřevěnou figurku, panenku. Říká, že tenhle ten nějaký jako prastarý relik je jako její rodiny a umí to nějak rituálně jako očistit nemoci a tak. Bože, jsem unavená, nebo unavený, těžko říct. Už je mi to jedno. Opravdu začínám věřit čemukoliv, co bude moci prostě Lily zlepšit. Dneska paní Dosnová udělala nějaký ten očistný rituál. Potom, co nám podala tu dřevěnou panenku nebo sošku, řekla, ať my ji ochráníme. Co by tenhle ten kus dřeva zmohl? Tohle rozhodně moc nepomůže. Naše rodina už jako je v koncích. Amanda a já se modlíme každý den. Lily je
je taková, byla oslabená po tom rituálu a spala celý den. Nemůžu tomu uvěřit. Lily se najednou zlepšuje. Přímo nám před očima. Její bolest pominula a dokonce má jako už hlad, nebo jak to říct. To je ale zázrak. Dokonce už se jí i vybarvila kůže. Jakože že jako zdravě barevná. To zní strašně blbě. Prostě už má zdravou barvu. No, ještě hůř, tak. A jestli opravdu pomohl tenhle ten očistný rituál, tak jsme paní Dosnové rozhodně jako to zavázáni. Není moc pravděpodobné, že bych si nechal tenhle deníček. Lily už je úplně zdravá. Všechny testy vyšly normální a doktoři jsou překvapeni. Nechápou, co se stalo s Lilyinou nemocí, ale dítě už je úplně kompletně zdravé. Nemůžem nikomu říct o tom rituálu. Paní Dosnová nás varovala, že všechno musí zůstat tajemstvím a kdo by tomu navíc věřil. Doktoři jsou lidi vědy, ne těch jako ne nadpřirozena. Něco divného se začíná z Lily dít. Jo, a tady ty černé oči. A začíná být velmi agresivní. Dneska moje dcera zabila naši kočku. Aha. A všiml jsem si, že po tom rituálu, jo, že mu prostě přijde, jako kdyby byla nahrazena. Dokonce i její pohled se změnil. Něco, nebo někdy se bojím se jí podívat do očí, protože to, co se z nich na mě dívá, není Lily, ale něco strašlivého, něco zlého se skrývá v těle naší dcery. Pěkně, no. Přesně, velmi nečekané, ano. Velmi nečekaný zvrat. Dneska jsme se setkali s otcem Crawfordem tajně v kostele. Řekl jsem mu všechno o tom, co se nám stalo, i že Lily zabila člověka. Aha, dobře, tak to Lily nechcem potkat, ale já jdu pryč. Že jako se žvíkala, no jo, takhle, ona se asi zakousla jako do hrdla paní Jane, která nám pomáhala kolem domu a pak prostě potřísněla nebo jako pomalovala všechny zdi její krví ve svém pokojíčku. To je krásné, ale tak. Otec Crawford slíbil, že neinformuje policii a přijde dneska v noci. Podezřívá, že tenhle ten rituál vlastně byl doopravdy rituál, který měl zďáblit, jak to říct. Ale zďáblit, jo, posednout taky, ale já hledám v tom slovo toho ďábla, bych tam nejradši dala. Víš, ďábel nebo satan nebo něco takového, kdyby šlo. Prostě přivolali ďábla místo, aby ji opravdu vyléčila. Otec Crawford řekl, že nám pomůže a pak, že to budeme ale muset všechno říct šerifovi. Bože, pomáhej nám. Naše strachy se potvrdily. Žije prostě v Lilyním těle nějaký strašlivý zlý duch nebo něco. Otec ještě neví, co za druhá démona to u ní jako je, ale prostě prvně bude muset zjistit jeho jméno. Opravdu si budu muset vážně promluvit s paní Dosnovou. Po tom, co vyléčila naši dceru, tak nás proklela. A to bych ale neřekla, že nás proklela. Já si myslím, že ona už tehdy jako využila jako tu dcerku k tomu. To nebude, že pak je proklela zpětně. Dneska vezme Amanda Davida do sirotčince a nechá ho tam na chvíli. Že, tak, synku, budeš v sirotčinci, než ti uzdravíme ségru. Je to blbý, ale no, chápem to. Je to rozhodně pro něho bezpečnější. Je to tady pro něho moc nebezpečné, aby byl se svou sestrou. A později ho vyzvedneme, jestli jste se toho dožili. A vykonáme očistný rituál. Doufám, že to nebude trvat dlouho. Dobře. Tak to moc nevyšlo. A tak takhle se to stalo. Moje rodina mě neopustila. Aha, my hrajeme za něho. Chudák. My hrajeme za něho celou dobu a zjišťujeme, proč si nás nevyzvedli. To sirotčince, to je hrozný. Byl jsem ukrytý, protože to bylo nebezpečno. Ah, výborně, jdem se podívat do sklepa. Jo, co víc si přát. Ty vole, dobře. Tak to začíná být osobní. Já myslím, že jsme nějaký random týpek
co si přišel jako zjistit historii nějaký rodiny a to je naše rodina. Tak jo. Zase pokud viděl ségru, jak zabila kočku a zakousla sousedku, možná šel dobrovolně a rád. Já myslím, že on byl podle mě v takovém věku, že si to jednak nepamatuje a že si to ani neuvědomoval, co se dělo. Takže je dost možný, že toho traumátka byl ušetřen. Nebo podvědomně to s ním asi cloumá slušně, ale aspoň si to nepamatuje. A Marcelko, proč vlastně nemáš děti? Přesně, tak jdem dolů. Ty vole, tady je tma. Bude lékačka. Já se, jo, vlastně krčím se mezerníkem, to je takový nezvyk. Na, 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 na. Jako byla, no. Byla lékačka, byla, ještě. Ještě jsem se chtěla pro... krvi, kam si šlo? No, nevadí. Dobře. Chudák, ona, aha. Vypadá to, že ta tatuldu nám upálila, sestra, asi. V peci si s ním zatopila. Tak já jdu. Jediné, co je nebezpečné zatím, je jak drží tu svíčku, přesně. Tak jdeme ještě níž. To se vyplatí. Co to je tady za prostory, za spod barákem? Fuj, tam nejdu. Potom. Kevin Wagner. Výborně. What the fuck? Co to máme v tom sklepě? Člověk jsme byli posadnutý a nás vyhodili v sirotčinci, aby byl pokoj. A bacha. To bude důležitá zápletka. Plot twist. Tak jdem dál. Není tu nic? Nevypadá to. Proč tady máme celý... Segra si tady udělala obětinec? Fuj. Co tam žereš? Dej mi taky kousnout. Chlope. Jo. Chlape. Je to dobrý aspoň. Celý pro dcery. Další mrtvol. Mně se, jako, takhle jsem ještě neviděla zdecimovaný těla, jo? Že jsou tak jako roztahaný, roz... Nevím, jak to popsat, ty vole, no. Zase čítám z hru nohama. Pokud někdo najde můj dopis, utíkejte z tohoto domu. Nebo budete roztrháni na kousky strašlivým zlem, které žije v mé dceři. Snažili jsme se o exorcismus i o nějaký napravný rituál, ale prostě pochopil, co máme v plánu a zabil všechny, kromě mě. Démon mě tady drží naživu, protože potřebuje někoho, kde se o něho postará. Nemůžu z tohoto domu uniknout. Tohle zlo vstoupilo do mé mysli a mé myšlenky už nemám pod kontrolou. Jediný způsob, jak to ukončit, je s mým životem v tuto chvíli, nebo v tento jasný moment, kdy se mi vrátila, jako vrátilo ne psychické zdraví, ale uvědomění zkrátka. Dobře, moje vůle. Vrátila se mu vůle a zjistil, že nemá vůli žít takhle. Fuj, ale to je strašný. Čau. Klíčando. Hele, takže může mít ze dvorku pryč, ale já se vsadím, že mě to nepustí teda rozhodně, jo? Je po nás. Nemám trojuhelník. Wow. Nožičky, tělíčko, hlavička.
Uzněnoho. Fuj. Si tady mumifikuje, WTF? To je jako, že si tady skladuje těla, aby nebyl problém se jich zbavovat, nebo... Ne. To musí být odér, ty vole. Já jdu pryč, jenže já nebudu moc jít pryč. Mě něco chytí, aha. Otevřená cela. Mě něco chytí po cestě a spapá. To jdu do cely, čau. Ale ten papavec byl vedle, ne? Ten nebyl tady. Ten byl tady. Ne, to je kdyby tady, jo ne, tamhle je ta čtvrtá cela. Ne, je to dobře, dopr. Tak mě přijde zežrat asi. Málo kdy mě u hry natahuje, ale tady se to daří docela dobře. Fakt? Ty jo, pěkně no. Pičle. Odcházím. Běž! Aha. Jí! La la la! Já to čekala i po druhý. Zdrhám. Já nekřičím u hororovek přeci. To bude nějaký omyl. Jak se leze na ten poslední dvorek? Naposled mě natáhla u Dead Spaceu dvojky, když jsem měl dělat tu samou... Jo, vím co. Jakože zvukové efekty a i ty lekačky jsou, jo, jsou dobrý. Jsou. Tohle bych si zahrála v plný verzi. Beru roha, vole. Kašlem na to, synu. Aha. Mě to fakt nepustí z toho baráku. Já tam akorát přicházím znova. Děkujeme moc za zahrání Family Curse Dema. Dokončili jste krátkou část hry. V plné verzi si můžete užít hru prostě od začátku do konce. Dozvíte se celý příběh a budete schopni... No, užijeme si prostě záhadné události. Hele, tohle se mi líbilo. Tohle je dobrý. Tohle je dobře odladěný, lékačky jsou na správném místě a správně situovaný. Je to kliše jako prase, jako vždycky, ale to se prostě děje. Atmosféru to má dobrou. A nevím moc, co chcou nabídnout v plné hře teda, jak moc to čím budou natahovat. Asi budeme furt jako dokola procházet ten barák několikrát a budeme svědky jiných událostí a budeme se snažit vlastně asi zjistit, co to je teda za démona a nějak ho z té naší sestry dostat, ten barák očistit a prostě se vysvobodit. Ale třeba to bude mít špatný konec, což by v tomhle případě nebylo špatné. Uvidíme. Tohle vypadá dobře.